Dobrý večer, já jsem Lucie Lučanská. Já jsem Jindřich Haníček a budeme mluvit tady o téhle knížce Good Time, kterou jsme připravili jako editoři pro nakladatelství Take, Take, Take. Je to napůl fotokniha a napůl deník tady paní Věry Lučanské a její babička a její cesty do Spojených států v roce 2003. A fotila to Marta Vodová, její kamarádka, bývalá spolužečka. A to jsou dvě fotoknížky, které už jsme teď vydali. Vladimír Ondráček, můj strejda, a tohle je anonym, najít na aukru náhodné fotky. A prostě tady ta knížka do té edice náhodných najitých fotek tak hezky zapadla. Tohle je 17.6.2019, to mi Lucie poslala fotky z archivu, který vyhrávala u své babičky v Žilině, s tím, že by se mi tyhle fotky mohly líbit, a měla pravdu. A pak jsme strávili dalších pár let dáváním to do knižní podoby. Vlevo to je fotka od Lucie z mobilu a vpravo to je přeskenovaný negativ, jak potom je v knížce teďka. Deníková část začíná zevrubným popisem cesty a letu a pak tady vidíme první fotku, kde Věra vstupuje na americkou půdu a tam už na ní čeká Marta s foťákem, tak to značí, že už to měla připravený ten plán focení. A tady vpravo mapa oblasti Lake Tahoe, kde Marta se svým manželem Jerrym bydlí v bungalovu a odtud podnikají ty výlety a vlevo je road trip, který potom podnikli jižním směrem přes Red Rock a do Los Angeles a tak dál. Tady je Jerry a Věra. U vozu pozují před známým nákupním střediskem, kam jezdili přes hranice na levnější benzín. Tohle je jeden z prvních větších výletů. Marta s Věrou se vydali do Rena na inspekci kasína El Dorado, kde babičku zjevně zaujala restaurace All You Can Eat, protože o ní v deníku píše půl strany, kdežto kasínu a gamblerům věnuje jednu větu. Tady vidíte přírodní scénéry. To je, prosím, Mount Rosa, cestou do westernového městečka Virginia City. A tady je opět Věra a Jerry. Trošku mi zůstává záhadou některé ty volby těch jako lokací na focení. Nicméně z toho data vidíme, že přesně před 20 lety byli vyfoceni někde na nějaké silnici a ten den podle deníku vařili hřebenatky a krevety. A tady je babička a Marta, noční život Hollywoodu a o tom si babička poznamenala, že tam je drahý parkování. Tady nejslavnější most na světě. Ten den měla babička zkažený žaludek, ale viděla chřestýše a pokakalý racek. A večer se všichni v televizi dívali společně na reality show Láska nebo peníze. Tohle je společnost jejich sousedů od Lake Tahoe, manželů Dvořákovic. A ten den se dělo barbecue na terase a babička byla zaujatá zlepšováky, které se nacházely v československo-amerických domácnostech jako ručky ručníků a avokádová pomazánka. Tohle je ukázka, proč ta série se mi tak líbila, proč jsme vlastně dělali, protože si přivedla z Ameriky, si Věra přivedla 140 negativů a jenom na pěti z nich nebyla. Dvakrát si někdo vyfotil prst, dvakrát tam je dort a jednou si vyměnili role a Věra vyfotila Martu. A naopak, co tam bylo, byla třeba sedmisnímková série z jednoho kamene na vyhlídkové pláži na nevadské straně Lake Tahoe.
A v roce 2022 jsem se vypravila na návštěvu za babičkou do Žiliny na Slovensku, kde bydlí, a dělala jsem s ní takový krátký rozhovor a přitom jsem jí fotila, jak ukazuje artefakty. Vpravo je album a vlevo je krabice kamenů, které si z Ameriky přivezla. A tohle jste taky fotila, Lucie, a to je jedna z fotek, který mě potom přivedla na třetí část knihy, což je dohledávání těch míst v současnosti. Tam je pod tou lupou je vidět malý křížek, kde bydleli. Ona Věra si nepamatovala a nikam si nenapsala adresu, kde ten měsíc vlastně strávila. A tady ten jeden křížek byl vlastně ta indicie, kde byli. Tam je ta stejná fotka, jenom trošku CSI verze, větší kontrast. A díky tomu jsem lokalizoval tu komunitu, kde bydleli mezi jezero a letiště Boulder Mountain Drive. Vpravo nahoře fotka z Google, ten kámen je tam, kámen, kde se fotí. A to je další pokračování, zohledávání těch míst. Něco zmínila přímo v deníku, někde byla vyfocená cedule, což se dohledávalo jednoduše. Něco jsem dohledával podle vrstevnic na mapách a něco bylo prostě náhodné klikání na fotky a porovnávání tvaru pohoří a tvaru zátok. Dobrá práce. A ne, jo, já občas, jak už mi bylo 30 a mám občas takový splín, že jsem ještě nestihla podniknout všechny moje naplánované dobrodružství a nebyla jsem třeba ještě v Japonsku a tak, tak si občas pak vzpomenu na tuhle knížku a říkám si, že možná ještě mám čas. Děkujeme. Díky.